jsem to natáčení vypnul. Takže dobrý. Co se stalo? Jo, asi jsem u té kamery usnul. Dobrý. Asi mi trošičku blbne natáčení. Musím tam mít všecko natočený, abych potom mohl podat instrukce. Dobrý. No tak se ještě kouknu na toho Foxy. Už kouká. Zalez. Dobrý. Bojím se. Už toho Foxyho kontrolovat nebudu. Už toho Foxyho už vůbec nebudu kontrolovat. Čekat? Není tam? Dobrý. Stisknu pevně. Vypadni! Je tam? V pohodě, vypad. Jdu se podívat na kamery. Rychle. Dobrý. To byl adrenalin. Foxy, už tam nejsi. Dobrý. Tyjo. Já jsem unavenej. Bolí mě hlava. Radši já nespím. Sen.